Ahoj, vítám vás v mým malým i prorozeném studiu. Rád bych vám ukázal jednu tadyhle zajímavou novinku, co jsem dostal na vyzkoušení. Jedná se o pedály od značky Redshift Arclight. Je to taková hodně zajímavá záležitost, která prostě svítí, ale chytře svítí. O co jde? Pedály Redshift Arclight jsou takovýhle poměrně velký, těžký bambule. Já jsem si tady schválně taky nachystal váhu 354 gramů. Když to srovnáte s klasickýma bajkovými pedálama, tak to je hmotnost jednoho páru, ale tohle není úplně pedál do terénu, ani to nemá ostrý piny, tohle je spíš do města. Kouzlo těchto pedálů spočívá v tom, že mají v sobě usazený světýlka. Jedno je červený zádu, druhý bílý vepředu. A teď to nejlepší. Máme takhle, otočím pedály a otočí se směr. Zase otočím a svítí to na druhou stranu. Když svém druhý pedál, bílá svítí proti sobě, otočím a zase bílá svítí proti sobě. Ať to namontujete, jak to namontujete, vždycky to bude svítit správně. Další forek těchto pedálů spočívá v tom, ty stýlka se z těch pedálů dají krásně vyndat, drží je tam magnet. Cvaknu, cvaknu, zároveň velice snadno vyndám, pedál odložím a milý světýlko můžu vzít a dát ho na kolo. Vyndáme si tady Arclight Multimount, což je samostatný držáček na rám, nebo na sedlovku, nebo na řidítka, nebo prostě na kolo. Jak se tyhle světýlka nabíjejí? Je to vlastně dost jednoduchý, tady ten jeden konec, který se tam zacvakává do toho úchytu jednoho nebo mizí takhle v pedálu, když ho tam dáte, tak je zároveň, když se vyndá, tak to je prostě USBčkovej port nabíjecí, takže ho stačí strčit do zásuvky a nabíjet. K tomu tady je ještě navíc od Redshiftu přímo takováhle multinabíječka, zapojím do USBčka, nabijím všechny čtyři, tadyhle ze předu jsou krásně vidět ty malé kontrolní diodky, nasázíme do pedálů a zapneme a svítíme a jde se jezdit. Tak jo, tahle ta sranda, kterou se tady můžu magicky osvítit, se tady jmenuje Redshift Arclight, zajímavý řešení pro městský kola, hodně bezpečný. Určitě stojí za to, jestli máte nějaký městský kolo dojížděcí, zainvestovat a pořídit takovýhle zajímavý pedály, který prostě fungují. Pedály necháte chvíli v klidu, prostě jenom opřete kolem voze, tak ty světýlka se za chvíli vypnou, normálně to vlastně, ale zapínat je nemusíte ručně, tím, že byste mačkali tlačítka, ono stačí s ním. Zahýbat, prostě si sednout na kolo a rozjet se a ono to pak zase začne svítit. Jo, kluci z Redshiftu asi mysleli na všechno.